cílem následující reportáže je přinést vám nevšední podívanou ze života lidí a zvířat. Pro záběry posuzování loveckých psů jsme si zajeli do Jenišovic u Liběchova. Právě zde probíhaly lesní závody, při kterých rozhodčí hodnotili výkony psů ve stanovených disciplínách. Z řad myslivců oblastního spolku Mělník se na posuzování sjelo kolem dvou desítek majitelů loveckých psů, převážně ohařů, ale také drobných plemen, jako jsou teriéři, jezevčíci a další. První disciplínou bylo přenášení lišky přes překážku. Úkolem psa přitom bylo na povel pána najít kořist, v tomto případě lišku, a přinést jí pánovi, což bylo stíženo nutností překonat příkop. Příkop skutečně prvního soutěžícího ohaře odradil od splnění úkolu. Ostatní si s tím poradili a úkol splnili. Jaké další disciplíny museli lovečtí psi úspěšně absolvovat, aby složili zkoušky? Slídění za živou zvěří, dohledávka, nahánění z houštin zvěře, přinášení lišku a ochotu na zajíce a na bažanta. Na výcvik loveckých psů dohlíží kinologická komise při okresním spolku myslivců. Okresní myslivecký spolek Mělník má zhruba 950 členů. Hospodaří na 47 honitbách o celkové ploše 55 000 hektarů. Z toho je nejvíce zemědělské půdy 39 000 hektarů a 13 000 hektarů lesů. Kromě toho, že myslivci regulují stav zvěře v naší přírodě, pomáhají, kde je potřeba. Především zimě přikrmují zvěř, staví krmelce a seníky. Samozřejmostí jsou brigády s cílem udržování čistoty v naší přírodě, které jsou často zaměřené na likvidaci černých skládek. Dost lidi si myslí, že ty myslivci ty přírodě i zvěři škodějí, ale není to pravda. Kdyby ty myslivci se nestarali o tu přírodu a o tu zvěř tak, jak se starají, tak by ty stavy tady u nás už takový nebyly. To, co třeba předvádějí dneska ochránci přírody, že nám bránějí v tom, aby jsme hájili prostě tu drobnou zvěř jako koroptve a zajíci v době zimní. A jsou tady káňata a tuhleto, tak ty berou prostě tuhletu, ty koroptve, ty by se zvedly už dávno. Ale ještě jsem neviděl žádnýho žádnýho ochránce přírody, aby šel, přines a nakrmil tuhle ty dravou, tu dravou zvěř, prostě ty dravce, aby, jen, aby jim přines to maso, který oni potom, když ho nemají, berou si z těch korotviček a z těch zajíců a tuhle z toho.